Kam jedeš? Na Turze Ale. To je fakt? Je to cyklista na Vysočině. Protože na Vysočině je nejvíc Ale v té České republice. Právě tam podpoří stromy a Ale. To je krásná, kterou tady máme. A ne, se denství, aby se uchovala i do budoucna. Takže je to cyklovat pro stromy. Pro děti. Pro program, pro hry. Třeba tady je krásná alej.